Takže dámy a pánové, já vás vítám na mém kanále. Jak jste si všimli, natáčím opravdu strašně málo. A to mě moc mrzí. No, v každém případě, jak jste si všimli, natáčím v odlišném prostředí a uklidíme se trošku. Pokolikáty už tohleto říkám. Moc se omlouvám, že už jsem strašnou dobu nenatáčel. Moc mě to mrzí, to byla furt škola, práce a všechno. Takže teďka vám můžu s radostí oznámit, že jsou prázdniny, čeho jste si i beze mě určitě všimli. Abych nějak shrnul tohleto krátký informační video, vlog, něco, chtěl jsem jenom říct nějaký plány na to, na prázdniny. Teďka ještě chodím trochu na brigádu, protože jste si asi všimli změny v kvalitě videa. A to je doufám dobře, pokud jste si ji nevšimli, tak si to pusťte znovu, dejte si to na Full HD a hledejte tam něco jinýho, než jsem měl doteď. Jo. Rozhodl jsem se, že tak nějak asi pomalinku skončím s těmi videy z počítače, protože to dělá každý druhý už. A je to takové, já nevím, nebojte se ničeho, ještě videa, jaký gameplaye budou, ale spíš takovým, podle mě jenom z nějakých her, co jsou třeba méně známý. Třeba z Pokémon Go, to nikdo nenatáčí vůbec, tak to se vám bude moc líbit, to je taková hra, to jsem dostal od kamaráda, teď jsme takhle odkročím a musím se koukat na vás. Jsem zapomněl už, jak se to dělá, takže co jsem ještě neřekl a chtěl jsem říci. Klinku. A natáčí se mi tady krásně. Protože tady můžu zakřičet? Můžu tady řvát, jak chci! Asi nějak takhle. A proto jsem tady takový, jej, prostě plný energie, protože tohle místo je tady plné barviček a fixíků a veselých kresbiček a smajlíků. Zpátky k věci. K věci. Jsem zpátky na YouTube. Neskončil jsem s YouTube. A nebudu nic slibovat, protože to zase nesplním. Takže, jen jsem chtěl tím oznámit, že prostě žiju, jsem tady a chystám pro vás nějaký maxi pecky z našeho hitrádia ukulele. Ondra, forever. A mimo jiné, plánuju teda ještě natočit video ohledně o takového zajímavého tématu a to ohledně myšových šíleností. Teď jemně odhodíme pryč. Hop. A už máme čisté prostředí, jako to bylo předtím. No zkrátka, už jsem říkal, už nikdo nic, prosím, neházejte. Ano, myšový šílenost. Asi bych na to video vůbec neměl dělat, ale mě to strašně láká, protože to prostě je takový furt dokola řešící se a já myslím, že mám odpovědi na všechny vaše otázky. Takže buďte naladěni na vlně Filipko a všechno se dozvíte. Blá. Já jsem teďka před chvílí večeři, takže proto mám tak nadýmané, nanucené břiško. No. A myslím, že už máme docela tmavo. Máme tmavo, šero, já se trošku přiblížím k vám. Přiblížím, kameraman oddálí, ale malinko. Kameraman už oddálil, ale malinko. Děkuji mu za tu pomoc, protože když oddálí, světelnost se zmenší a světlo se zvětší. Nebo se světelnost větší, zmenší, F3.5, tak jo. Takže už tu máme konec videa, dámy a panové, mě to moc mrzí, v každém případě jsem strašně rád, že jsem zase na, tyjo, teďka musím pokračovat v tom, když jsem takhle hezky do toho dajel. Zkrátka jsem chtěl říct, že jsem strašně rád, že zase můžu pro vás točit video, že vám můžu říct, že zase chci točit videa, nechci, že budu točit videa a už jsem u toho, už slibuju a už se to zžine. To bude katastrofa. Nebojte, v každém případě očekávajte ode mě videa. A já se s vámi pro dnešní díl vlogu informativního, který byl ve vysoké kvalitě. Loučím. Děkuji moc a mějte se krásně. Dámy a pánové, čau, jsem Filipko a já už nevím ani jak se loučit a asi vymyslím nějaký nový způsob loučení. To je... Auto, ticho. Je budu na častěji. Takže až se sem potom dokoupím osvětlení a nějaký tady tohle bych zatěl celý. No, nějaký žaluzie a prostě růžový, to bude všechno a bude to strašně super moc.
Ne, dámy a pánové, děkuji, že jste sledovali toto video až do konce. Pokud se vám líbilo video a líbila se vám kvalita, líbila se vám kvalita zvuku, líbila se vám kvalita vystupování, líbil se vám kameraman, zadejte prosím like, moc mi to potěší, moc mi to motivuje a uděláme to moc velkou radost. V každém případě už bych se mohl rozloučit. Tak jo. Takže si myslím, že pro toto video jsem toho řekl víc než dost a už je na čas, abych se s vámi rozloučil a nezdržoval vás. Takže proto vám přeji, dámy a pánové, mějte se krásně, mějte hezký den, hezký víkend, hezký prázdninový víkend, hezký prázdninový den a už kecám na smysl, takže se mějte fajn a čau čau.